Čus lidi, tady je Petr CZE a já vás vítám u nového videa. A dnes se koukneme na hru The Champions 2016. Je to možná první fotbalová hra, kterou jsem hrál. A tudíž se možná budete divit, že jako ta kvalita. Je to normální online hra, taková flashovka, takže... Ale kvalitu to má dobrou, takže já bych se pustil do toho. A kdyby se vám tato hra líbila, tak klidně můžeme pokračovat v sérii. Tak. Já si tady nastavím nějaký trošku rozumný dresy. Tohle vypadá úplně špatně, takže náš tým asi může tam pochybovat. Tak a já tam dám, na každou pozici dám prostě hráče. Takže svého nejoblíbenějšího, což znamená, že brankář bude Petr Čech. Na hrot dáme Patrika Emerika Aubameyanga. Tak. Tady dáme na křídlo Irvinga Lozana. Tady například, tady dáme Gareta Bale'a a do středu Mesuta Özila. Je to pouze můj tým, naklapal jsem to tam teď rychle, takže je to jedno. A tím si, že měl bych hrát hudba, ale nehraje, což nevím, co se děje, ale těžko říct, tak. A už si tady můžeme upravnout, já si upravnu, ježiš, já jsem si to prděl. To je blbej for tady tohleto. Tak. Tak. Pojď. Tak a mimochodem hrajeme proti Ghaně. Ty dostaneš, kamaráde. Gól! Já vím, je to stupidní, ale s tímhle jsem fakt začínal jako malej. Ještě předtím, než jsem došel k FIFA. To jsem úplně nechtěl. Jsem si zvykl, že to je trošku něco jiného. Jej! Samozřejmě, čím dál jste, tak tím těžší to je. A tohle je první kolo, takže je to prostě stupidně lehké. A hudba taky není špatná. Tak teď se mu to úplně nepovedlo vzít. Ale mě tady gol, kamaráde, dávat nebudeš. Já nejlepší hráč této hry, ještě že tady neplatí. No, a tady neplatí offsidy, proto mám tuhle hru rád. Ve FIFA offsidy platí, můžete si je přece vypnout, ale... Prostě já offsidy nemám rád, protože... Tak, já ti tady dám. A teď uvidíme krásnou souhru. To by se ten hráč musel umět trefit. Což jsem mu úplně povedlo. Tak. Jsem úplně neudělal to, co jsem chtěl, abys udělal, ale tak. Tak, já jsem ale dobrý lidi. Jedno a to bylo přesvědčivé vítězství. Tudíž já bych si teď vylepšil. Můžete mi říct, co dělám do prčíc. Power training. A trenér je Ancelotti, Guardiola, Mourinho. Tady jsou ty dokonce podle
tady tyhle ty, a to je blbý, že to funguje jenom na jeden zápas. A vesměs bych vylepšoval tyhle ty tři a trenéra možná až. Nakonec a teď si to rozdáme proti Pobřeží slonoviny. Jo. No dobrý, no, trefil se jenom tyčku, ale. OK, zkusme. To se nám úplně nepovedlo. Ale máme rychlejší hráče, což se teda. Ten brankář tam jako dělá co? Já nesnáším, když mi. No, to je úžasný. Já prohrávám proti druhému nejslabšímu týmu v téhle hře. To jako to bude zvědavé, to jsem zvědavý, jak to bude vypadat proti Argentíně. Jo, Argentína tam je taky. Pěkně, Patrick Emerick Aubameyang nás. Tak první poločas pro nás vidně nedop. Já se musím zvyknout, že to prostě nesmím. Skoro. Jsem se úplně trefil do míče. A teď tamhle ten mi ho dá. OK, instant karma. Jsem jako čekal, že by tam musel úplně chytnout, no ale. Nevím, co se stane, když tady remizuju, to mi asi postup nezajistí, že? Já si prdel. Musel to písknout. Mě to prostě dál neposune, remíza jedna jedna se nebere. Ale fakt, že ten gól jsem dostal kvůli tomu, že jsem se rozrušil a teď už to budu hrát na prostém klidu. Pokud mi míč nesebere nějaký France, ale tak. A teď se stalo co? Nevím, co se úplně. Já prostě nemůžu dělat kličky, to je prostě na to jít na tu bránu a nějak to zakončit. Jo, to je úplně, to je lehký. 1-0 pro můj Dream Team. Tady taky chybělo teda. Tady hrdině zasáhl. Ale 1-0. To je přijatelné. Tak to byla krásně umístěná střela. Jak si můžete všimnout, míč krásně zaplul k tyčce. Nekompromisní gól Gareta Bale. To nebyla úplně přihrávka, za kterou bych si zatleskal. Pěkný, že se to takhle pěkně odrazilo. No, teď je poražen. V pohodě se mi teď porazil 3-0. Další tyčka. No, vítězství.
zkusme tohle. A mám, dám si poslední zápas. Poslední zápas proti Spojeným státům americkým. No, tak to jsem zvědavý, s čím na mě amíci vytáhnou. Nevím, proč střelíš do vlastního, ale tak jako v pohodě se stane. OK, kličky se tady úplně... Nikdy se to nevyplatí, ale zase nikdy jo. Třeba teď. Třeba teď. Pohodě, že ty to nevezmeš, že? Pohodě, krásné. Náš brankář prostě elita. Zkusme střel z dálky. No a brankář propustil takovouhle. To je pěkný, že v téhle té hře prostě brankář může udělat volovinu. Třeba teď je. To se rozhodně dalo chytnout. To jako se asi nebude moc. No a teď se předved. Teď se ukázal, to je. Tak. Brankár. Gareth Bale, další gól. Tak, na offside se tady nehraje. No, vidíš. Já, prostě teď se to povedlo najednou. Ty jo. Ale musím říct, že někdy ten brankář něco chytne. Že zase taková lata to není. Ale za to jeho spoluhráči. Jedno velký zklamání. Teda 6-0, bych jako si řekl, že Američani by třeba mohli být i lepší, že? Než Pobřeží slonovi. Já jsem vítězel. Tudíž já vám budu... Tak, ještě tady vylepšíme tuhletu věcičku. A já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Příště se můžeme podívat třeba na Mexiko. Jestli se vám tato epizoda, tato hra bude líbit, klidně natočím i pokračování. Ale to je tak všechno a já se s vámi loučím. Naschledanou. Čus.